když ho větr vyvracá. Dobrá. Aj co je to zážitečko, když ho větr vyvracá. Aj co je to za šohajka, když sa z vojny nevracá. Aj co je to za šohajka, když sa z vojny nevracá. Prosím vás, já se chci, pardon, vy půjdete příští rok Jízdy králů. Kluci, všetci půjdete, co jste tady. Ano, jistě. Tak toto je ročník Jízdy králů příští rok. Ano. Kolik vás je, kluci? 15. A kolik vás chodilo do třídy? Do třídy kolik vás chodilo? Jdete většina nebo všetci? Jako ta kombinace jako ta kombinace dvou tříd. Aha, a jakých tříd? No, teďka ty jsou v druháku a v prváku. Aha, a takže jste ročník jaký? 90. Jo, 98. ročník, rozumím. Kluci, a myslíte, že vydržíte, půjdete příští rok určitě? A řekněte, kdo? Chtěli jste jít sami, nebo rodiče, babičky říkali, jak to bylo? Sami. Výborně. To by tady nemuseli být, kdyby jako, kdo by nechtěl, tak to nemuseli. Perfektní. Dobře, dobře. Kluci, vy jste všetci prostě chtěli, samozřejmě příští rok se těšíte na to. Dobře. Kluci, a řekněte mě, jezdil už někdo někdy na koni, nebo až bude jíst za králu, pojedete na poprvé? Jak bylo bratr Legrut? Bratr jsi byl Legrut, výborně. Já jsem byl král. Vy jste byl král. A jak se jmenujete? Roman Hruboš. Roman Hruboš, výborně. Kluci, někdo jiný byl už na koni, nebo poprvé pojede jízdu králu, mě řekněte. Kluci. A pokud je o soubory, kdo z vás chodil do souborů nějaký? My tančíme. Výborně. 10 roků zhruba. A to jaké soubory, kluci? Čerešničky, Vlčnově a Nekatekom Šohaj. A kdo ještě chodí? Vy chodíte a ještě kdo další, kluci? Výborně. Také chodíte do souborů. V cymbálovce. V cymbálovce. Jak se jmenuje ta cymbálovka? Jo, tak to jsem nahrával před chvílí. No? Teďka hráli. Muzika. Výborně. Kluci, a zpívání trénujete samozřejmě, připravujete se. A kolik, každý pátek. A kolikrát jste se tak sešli, kluci? 10krát. Výborně. Baví vás to zpívání, když se tak scházíte? Dobře. Děkuju. Držím palce. Hodně štěstí. Děkuju, kluci.